Ahoj Franto. My ti chceme pogratulovat. My, kteří jsme tě udělali. My, kteří jsme tě naučili hrát. My, Reál. My, Bčko. Od nás, tehdejších svobodných, ses naučil hrát fotbal. Franto, všecko nejlepší. Ahoj Frantiček! Ich spiel dir dat, gratuliere, du bist große alte Dinosaurier. Aus Česko, hodne zdraví a skol. Franz Erhard von Zauchensee alias Franz Klammer. Super. Já, Tonda Panenka, zdravím velkého Františka, legendu, jako byl František Veselý. Františku, ať ti to běhá, ať ti to překope. A nezapomeň, že až se někdy potkáme, jsi mladší, jdeš mě pro pivo. Tak si to užij. Tak Ivo, já ti přeju těm nádherným 70. narozeninám všechno nejlepší, hodně štěstí, hodně zdraví, ať ti to sávický srdíčko buší co nejdéle a ať můžeš hrát pořád fotbal jako doteď, prostě smekám. Ahoj Franto, opět nestíhám popřát ti osobně, tak proto bych tě chtěl pozdravit z jiného konce světa a popřát ti hlavně zdraví a všechno nejlepší do dalších let. Sportu zdar, na zdraví. Nazdar fanušu. Tady tě zdraví ten druhý fanouš z Prahy. Ty vole, ty máš 70. No tak to bych ti chtěl popřát všechno nejlepší. Hodně zdravíčka, pořádně to užij. Slyšel jsem ještě, že hraješ, jo, ale tak to se ještě musíš nejdřív naučit ode mě, kamarády. Dobrá hlava, tetling, rozumíš, souboj, pivíčko, rozumíš, a pak ještě, aby ti stalo pořádně brko a bude to dobrý. Měj se, užij si to, čau, čau, Franc. Franto, přeju ti všechno nejlepší a jediný důvod, proč ještě hraju fotbal, je překonat tvých 5000 zápasů. Já jim mám zatím jenom 500, takže bude to ještě dřina, ale přeju ti všechno nejlepší, ať jsi zdravej a měj se hezky. Ahoj. Všechno nejlepší, Františku, hlavně zdraví. Všechno nejlepší k 70. narozeninám, hlavně zdravíčko. Tak Františku, hlavně zdravíčko a ti to kope minimálně do 100. Všechno nejlepší, hlavně zdraví, ať se daří. Franto, přeju všechno nejlepší k tvým 70. Klobouk dolů, vidíš, já už ve 40 tady ležím na lehátku, o tátovi ani nemluvě, ten 60 už ani nerozběhne, takže přeji ti hodně zdraví, štěstí a ať si pořád tak fit, jak doposud. Měj se, čau. Všechno nejlepší, Franto! Hrál na hovno, ale výborně chytal. Kdože ho zavěsil,